Dubina. Příští zastávka Václava Jiříkovského. Václava Jiříkovského. Příští zastávka Antonína Poledníka. Antonína Poledníka. Příští zastávka Josefa Kotase. Josefa Kotase. Příští zastávka Hrabůvka Poliklinika. Hrabůvka Poliklinika. Příští zastávka Hrabůvka Kostel. Hrabůvka Kostel. Příští zastávka Dřevoprodej. Dřevoprodej. Příští zastávka Moravská. Moravská. Příští zastávka Kolonie Jeremenko. Kolonie Jeremenko. Příští zastávka Důl Jeremenko. Důl Jeremenko. Příští zastávka Český dům. Český dům. Příští zastávka Dolní Vítkovice. Dolní Vítkovice. Příští zastávka Dolní Vítkovice Hlubina. Dolní Vítkovice Hlubina. Příští zastávka Don Bosco. Don Bosco. Příští zastávka Náměstí Republiky. Náměstí Republiky. Příští zastávka Karolina. Karolina. Příští zastávka Elektra. Elektra. Příští zastávka Stodolní. Stodolní. Příští zastávka Důl Jindřich. Důl Jindřich. Příští zastávka Křižíkova. Křižíkova. Příští zastávka Muglinovská. Muglinovská. Příští zastávka Náměstí Svatopluka Čecha. Náměstí Svatopluka Čecha. Příští zastávka Hlavní nádraží. Příští zastávka Hlavní nádraží. Přestup na regionální a dálkové spoje. Next stop, main train station. Change for regional and long distance connections. Hlavní nádraží. Konečná zastávka. Vystupte, prosím. Last stop. Please exit this vehicle.